Jako první pro své šerpy přichází Petr Dvořák, Jan Lášek a Otakar Čivrný. Další dvojice, která si přichází přes vín svojí šerpu, jsou Michael Dostál a Dominik Rosypal. Já studoval a studoval a budoucnu si budoval, má máma chtěla a to se mě se... Jako první Michael Dostál. Dominik Rosypal. Michael Dostál a Dominik Rosypal. Přichází Vojtěch Hátlen a Ondřej Kmošek. První z dvojice tvrdých hochů je Vojtěch Hátlen. Druhým tvrďákem Ondřej Kmošek. A to už je Vojtěch Hátle a Ondřej Kmošek. Dalšími maturanty jsou Petr Itner a Lukáš Mík. Jeden z nerozlučných kamarádů Petr Itner. Jako druhý přichází Lukáš Mík. A to už jsou pánové Petr Itner a Lukáš Mík. Mezi námi i Miloš Pučák a Jan Kysý. Miloš Pučák.
Špučák. A tím druhým je Jan Kisí. Přichází
poslední dvojici čtvrté S, a to Jana Valentu a Michaela Siegerta. Nikdy jsi nebyla na naše seznámení, proběhlo má milá, předtím, který není, nebyl jsem teď jdu. A ne, že bych se škodil, netlačil na mě růvko, mám, který nebyl. Nikdy jsem neříkal, kolik ti čeká na svatu. A to už je crazy Jan Valenta. A neméně Michael Sieger. Pošerpovali i svou třídní učitelku paní magistru Pavlu Vaškovou.